Právě dorazili do Maďarska. Jaké máš pocity? Je mi zima a mám nevkusné plavky. Said his body's too old for working. His body's too young to look like his mom and off and left him. Právě jsme dorazili do Chorvatska. Jaký máš pocity? Hrozně mě bolí z Tome, jaké jsou tvé pocity? No, pocity jsou velice výborné. Teďka se mi zrovna vyklepala blinkra, takže jsem ji musel opravovat, ale... Mm-hmm.